Nazdar, Ančo. Že jsem ti říkala, že to budu mít až pozítří. Proč jsi nebrnkla? No, totiž já nemůžu jít dál. No. Ještě nemám uklízeno. Ty se na mě zlobíš, že jsem přišla? Rafla jsem se hned ráno s Boháňkovou. Haha, co pak? Vyřídila s Kalousovi, že už to má hotový? Jo. Napřed na to kvaltovala a teď si proto nejde. Vidíš, ještě nemám vsazený rukávy. Ale můžeš si to zkusit. To bude dobrý. Nechceš se podívat do zrcadla? Ne, já ti věřím. Posaď se. Nechceš kafe? Promiň. Blanka se bude vdávat. No co? Teď už je jí 20, ne? O to ne. Musí. A čím je ten její? U zedníku, přidavač nebo co? No konec konců ve stavebnictví se teď vydělá dost peněz. Když on to všechno propije. Tak ať si to dá pryč. Nakonec by takovýho lajdáka musela ještě živit. Kde pak nechce. Prej ho má ráda. No to jo. Tak ať si to říká každý ráno a každý večer a snad tomu bude tak 2 roky věřit. Já jsem ti říkala, běžení ven, ať trochu pozná svět. Ale to ne, to pořád ležela v knížkách a teď si myslí, že si musí říct prvního, s kterým se vyspala. Teď já jsem mi to rozmlouvala. To si nebudu představit. Ach jo. To jsou dneska děti. Je to hloupý jako štěňata. Ale aby se to dalo poradit, to ne. A pak to přiběhne a mámo, dej to do pořádku, k tomu jsme dobrý. Ty si tak můžeš naříkat na Jarouška. No nechbej. Zrovna dneska ráno jsem se domákla, že chodí s tou Boháňkovi s holkou. Co? Ty máš ráda silný, viď? Radši ne, nějak mě v poslední době zlobí srdce. To ti věřím. A kde chtějí bydlet, prosím tě? Zažádali si o družstevní byt, ale dostanou ho až za rok. Totiž možná, že dřív, když on dělá v tom stavebnictví, no ale zatím to víš, já nevím, no. Kdyby byl volný babičin pokoj, no ale takhle to víš, do kuchyně dát nemůžu, to není jako u vás. A v ložnici se srovnáme sotva s tátou, kde pak ještě babičku. No tak jak se vezmou, aby ti každý zvlášť. Co pak tak žije málo manželů? Ale vždyť ti říkám, že on pije. A ty si myslíš, že přestane, když bude bydlet u vás, viď? No, hledali jsme podnájem. No, ale kdo si dneska vezme manžele do podnájem? No, to se nediv. Lidi mají strach, že by je pak nedostali z bytu. Ale vždyť ti říkám, že mají stvrzenku, že si ten byt zaplatili. Ale to si vždycky můžou rozmyslet a odříct. A místo toho si koupit třeba auto. Prosím tě, proč by to dělali? Prosím tě, a proč by to neudělali? Ostatně o to nejde. Možná, že jsi mi špatně rozuměl. Jde o to dát někam babičku, aby si mladí mohli vzít její pokoj. A já rozuměla. No a co ti na tom tak vadí? Konec konců babička je taky tvoje tchyně, jestli se nemejlí. U tebe si ten vejmínek sakra zasloužila. Co? Když ti odchovala 3 děti a teď už ji nepotřebuješ, prosím, tak by si najednou stykala ke mně, že jo? Žijete tady s Jardou sami, ne? A Alois jezdí domů jednou za 1/4 roku. Ale co pak se sem 4 vejdeme? Tu chvilku bys to mohla taky vydržet. Babička sem nepůjde a hotovo.
Ahoj, slečny. Jak se vede? Co pak žádný? Vy neumíte mluvit? Valinko, ty neumíš mluvit, jo? Umíš? Nesmíme. Jo, vy nesmíte, jo? A proč pak? Takže aby řekněte mi to, nedělejte drahoty, já se to stejně dobím, no. Co je? No co je? Ahoj. Ahoj. Co jim je? Hraju si na něj líčit, co? Ne. Mami. Maminka, co? Jo? Počkej, prosím. Aha. Hele, co to máš? Jak se jmenuje tenhle méďa? Míša, jo? Jak se jmenuje? Nebo Pepí? Řekni mi to. Dobrý den. Ještě jenom, honem, odkladínko. A, vy jste dneska nějaká přísná. Už se nemusíš bát. Čeho? Maminky, nebo jsi to tajila, bys jí překvapil? Co se mi tajil? Mami, prosím. Ještě se ho zastavila, ty před mámou zapíná, ty to na to vyskáš. Budeme se. Dělej si, co chceš, ale abys potom nebrečel. Sedm. Ahoj. Bíbl bababl. Bíbl bababl. Až zajdeš. Ahoj, Taruško. Ahoj. Hele, zalitý, prýma. Vidíš ten bok vetra, si lepře nedělal. Za pitomce se zrovna nepovažuji. Řekni mě, to tě opravdu nenapadlo, že tady nějaký špásování není na místě? Rozumíš mě? Moc ne. O co myslíš, že jde v její situaci? To zrovna nevím, že by byla nějaký zvláštní situaci. Myslíš, že holka, která musí odevzdat celou výplatu domů, nic na sebe nesmí koupit, musí doma dřít a starat se o dvě sestry a nemocního tátu, která nemá vůbec žádný soukromí. Myslíš, že taková holka, když je jí 20, myslí na něco jiného než na vdávání? A zvlášť, když se jí povede uhnat kluka z rodiny, kde o korunu není nouze. Jestli ti tohle nedošlo, tak seš trouba. A jestli jsi to věděl a přesto s ní chodíš, tak je to od tebe nezodpovědnost prvního řádu. Na zábavu si najdi děvče, které se chce bavit, a ne. A pojďme se, koukej to skoncovat, já nebudu poslouchat ty pitomí řeči po baráku. Člověče, je ti 22 let. No a co má být, no? No to už bys měl mít trochu zodpovědnosti k sobě a k druhým taky. No. Já ti řeknu, mi tě porusy, když je to ta Boháňková řekla, že jsi něco vyfás. To jsem lezla v oknem, že jo? Máš si rande? Tak ti to řeknu. Nebuď zbytečně sprostej, ale nepovol. Řekni, že si to nepřeju, zveď to na mě. Já už ty řeči po baráku nějak unesu. Stejně by mě tady nejradši závistí sežrali. Nakonec i ty Boháňkovi. Taková rodina. Když už jsem invalida, tak si nepořídím dvě děti, abych pak nevěděl, kam dřív skočit. Já tě nebudu zdržovat, uč se. Ale podruhý to tak netutlej. Já si myslím, že mezi náma to není zapotřebí nějaký tajnosti, víš? No, nazdar. Toto dneska hezky začíná. A nejdřív se najez. Teď se do toho zabereš. Děkuju. Mami? No? Proč si myslíš, že jsem nezodpovědný?
když to myslím vážně. Co? No. Lidou. Jak vážně? No vážně, no. Vážením. Samozřejmě. Dřív by to nepřicházelo v úvahu až do studiu. Bez bytu to nemá cenu. A dřív než za rok garsonku stejně nedostaneme. Jakou garsonku? No chceme si zažádat o družstevní výšku. Kolik stojí tu? 12 tisíc. No jestli ti vadí lidi na matka, tak se ní nemusíš sejít, no. Budeš k nám chodit jiný dny, je to vyřešený, ne? Cože? Co by? Říkej si, co chceš, ale stejně to fajn pocit. Stát na dešti. Lepší. Jsem neprší. Neprší. Oh. Ticho, nebo vyburcuji mroči. Víš, co ti povím? Ale tady něco má. Jedna dola vedu. Víš, co ti povím? Že mám takovej dojem, že mě teď pro změnu budeš zapírat ty. Ty hol, bez té romantiky nemůžeš být, vy? Boreč, co se mají dospělí mezi nás plíst už od teďka, ne? Jak to myslíš? Já jsem to mámě řekla. Co? Že jsi mě zapírá na moje přání. Tak už mě teda nemá za ničemu, jo? Ale mě má za plázna. No. Tak to jsme. Jako teda? Dáv to! Dáv si tam. Seděli bychom slušně u stolu a máma by nás chodila kontrolovat, jestli sedíme slušně. To teda jo. A když by jako vyšla, tak by tě honila do učení, abys dohonil, co zameškal se mnou. A mě by si prohlížela, jestli se pro tebe doopravdy hodím. Občas by se tě ptala, jestli to se mnou myslíš doopravdy vážně. A moje máma by se cítila povinná tě taky pozvat. A omlouvala by se, že nemáme uklízíma. Řekni, není lepší chodit oknem než dveřmi? Chutnáš slaně, jako bys byl z moře. Jsem taky na kůži. Tak běž, ať nenastydneš. No už mě skoro mrazí, ten tvůj je přece víc nepromokavý. A to spolu chodíme teprve rok. Jak to myslíš? Když jsme s milovanou ženou, no, tak nevnímáme žádný déšť, nýbrž její blízkost. Lidko, já tě tak dobře vnímám, ale se zadeřeš tak rád, jo? Já vím, já jsem hrozně zlá. A zavři si okno, ať na tebe netáhne. To? Ty nechceš přijít? Nejdřív se tady na mě mačkáš a potom... Já by ti byla teplo. Tak přijď. Měli bychom změnit znamení. Tohle už není počasí na okno do koře. Tak hele, víš co? Přivřený okno, jo. A... Záclona jako dříka? Ahoj. Ahoj. No hej, Lido. A přines mi něco dobrýho k večeři, jo? Jardo, já ale nevím, jestli zrovna dneska. Proč ne? Koho by napadlo, že právě dneska budem tak drzí, ne? Ahoj. Jardo.
večer. Jste dobrý k večeři? Míchaný vajíčka? Nebo svítek? O, ale to jedno je. Mami! Přijel táta, jo? Ahoj, papi. Jarušku. Ahoj. Jarušku, prosím tě, nezlob se na mě. Ahoj. Já jsem chtěla spát v kuchyni, no. Ale Anička nechtěla povolit, že mě jsem vzala jenom pod tou podmínkou, že budu spát tady. No, prosím tě, co jsem měla dělat? Manka se chce brávat a potřebuje můj pokoj. No to víš, kam jsem měla jít, Jarušku. Jenom ty se na mě nezlob. Ale babi, prosím tě, co bych se na tebe zlobil, to přeci za nic nemůžeš. No. Jen si klidně vypadat, nepřijdu. To znamená, že mě vyháníš, jo? Už bych tě vyháněla. Jak to? Teď v mém pokoji s tý babička. Budeš spát tady. A moc tak po mně nekoukej, nebo ti jednu vrazím. Snad jsi nemyslel, že ti tu tvoji lásku budu trpět. Aby si potom nakonec s jejím dovolením vymezil dny, kdybych tě mohla navštívit. Panečku, ty jsi mě dneska vyléčil. Moc jsem tě zkrátka rozmazlila. Vlastní pokoj, telefon, skutra, kapesný jako lord. A za to všecko je pro něho vlastní máma, míň než nějaká holka z Pavlače. Jak už budeme tady spát. A tak ti ukážu, co ti dávám. A nejlíp ti to ukážu, když ti to zase všecko pěkně vezmu, víš? Hele, mami, tak já ti něco povím. Jestli si myslíš, že na tom nějak vysím, tak to se teda krutě mejlíš. Já na ty tvoje krámy kašlu, chápeš? Kašlu, kašlu zvysok! Takhle si štěkej na ní. Já jsem pro tebe máma. Kde pak asi může být? Přišel Bernardín a na krku má soudek s rumem. Bramborový plácky, Jardo. A to už! Kde je? Kde je to? Lída. Lída. Nezlobte se, prosím vás. Lída. Jo, Liduška. Jarušková nevěsta. Nevěsta nejsem. A jak pak ne? Ty už chodíš do rodiny. No jo, já jsem ale chodím okno. Počkej. Počkej. Babičko, a kde je Jarda? Odešel z domova. Pohádal se. No, ale kde pak? Neřekl ani slova, odešel. No, tu facku mu dávat nemusela, to teda ne. To kvůli mně. Ale kde pak, děvenko, kvůli mně? Ba ne, to kvůli mně. Myslíš? Vemte si. Ale, děvenko, máte se opravdu rádi? Máme.
pak se budete brát? Když se budu hodit dveřma. Nekecej a táhni, člověče! No. Pořádný šachista se vyznačuje klidem a trpělivostí. No. Pamatuj si to. No, tvá rozhodnost je bezmezná, tak nekecej a táhni, dělej. Ty totiž nechápeš můj dalekosáhlý záměr. Psychologicky tě ondám. No jo, tak hraj, prosím tě, člověče, dělej. Prosím. No to je dost. No ale tak člověče, ale co, co mi tohle co tady děláš? Ne, já ti nechápeš jak Jaroušku, papa! A nebuď hned nedutlivý, podívej, nám taky nevadí, že tady trochu šíli. Ale prosím. Hele, ty, Kájo, kde jsi měl toho koně? Snad to nechceš dohrávat, nechci. Tadyhle si dostal v druhým tahu mat věží. No ale teda, víš to. To mi vyhládlo. A syrový já nechci. Koně to žerou daleko syrový. No, tak si dej, no. Tak a popřejeme si jako kulturní lidi dobrou chuť. Dobrou chuť? Dobrou chuť. Ješ. Je to dobrý. Nechcete si vzít radši tohle? No, je toho hodně vážně. Nechce, ne. No to věřím, to se ti to trucuje, viď? Lída tě živí, my jsme tě tady ubytovali. Tady on, kde je pro mě? Tam si ven. Pánové. Pamatuj si to, jez do polosita, Jaroušku, a... Ty do polosita. No. A je bráky na ostatní, zahamovné. Tam máš dravější stravu. Prosím tě. No, no. Jste ale šašci. Inteligentní šašci, prosím. Jen mu na to kejmí. Co pak nevidí, že inteligence je to jedinicová? No, a to se ti zdá být málo. Teda, Lído, já se ti divím, jak ty můžeš být takhle bezohledná? To si za ten rok, co s ním chodíš, nepochopila, že se máš smát jen jeho vtipu. Takovej klid, Lído. Podívej. Říkej si, nevadí, že je Kája chytrej, protože on je chytrej na schvál, víš, aby zakryl to, že je mrňavej. Ty seš přeci velký, hezkej. Byl by děs, aby ti tohle to nepomohlo. On mi to pomáhá, protože jo. Kajíčku! Kajíčku, oblíkat, je půl osmi, jak stíneme ještě vždycky do kina, no žádný takový, ale dělej. Můžu ho tady nechat v takovémhle stavu? Ale to víš, že jo, že můžeš. Najímáš kabáteček. A pojďme, pojďme, pojď, vypadni. Prosím tě, pohoď. To je tady s tebou Lída. My se vrátíme, pánové. Určitě. Tady trlíc je. Zapaď, pán bože, už odeš. To je šílení, tady se člověk vůbec to nemůže. Jak vám chutnala naše specialita? Bylo to dobrý, děkuji. 3.20. Jardo, já mám pro tebe takový báječný překvapení. Mluvuj to, prosím tě. Myslíš, že jsem natvrdej, či co? Co ti je? A co mi je, co? Mám snad skákat radostí, nebo co, člověče? Ten se mi tady vysmívá, že se nechám živit, že to byli na černo a... Ty se tomu všemu směješ. Myslíš, že nemám půlka hrdosti, nebo co? Nekřivtíš, Jardo. Tomu jsem se přece nesmála, nehloupný. Ale prosím tě, nech toho jdem. Jako bych mohl za to, že nemám nárok na kolej, na stýpko a vůbec. Kdybych aspoň sehnal nějakou rozumnou fušku. A ještě ten kravál tady, no to ti řeknu, že za chvíli za sebe přestanu ručit. Čemu se zase směješ? Prosím, nech to! Teď zas budeš chvilku poslouchat, ty mě, no, rozumíš? Tak si pospí. Tak Jaroušku. Spíš si, návštěvy jsou povoleny pouze do 10 hodin. Já jsem ti tu práci sehnal.
nepovíde. Lído, Lído, Lído! Čest prejšný, dělníče. No, no. Ahoj. Ahoj. Kamarádi. Pojď sem, tobě to v tom pracovním munduru sluší. To ode mě určitě něco zase chceš, ej? Ale ne, my jsme šli tak náhodou kolem, víš, tak jsme si řekli, co pak asi ten náš Jarda dělá. Od té doby, co dělá, ho v koleji pomalu nevidíme, tak jako co děláš, víš? My se tak přišli. Víš, stejně ti řeknu, člověče, je v tom odtojárdek z hrdinství. V noci tady vedne v koleji, no kdo jo. by to dělal? No já nevíš, na to musíš mít kus morální síly. Já taky ne. Přestože je za to 1000 korun. Jo. Ty, Jardo, neměl bys takhle náhodou zbytečnou 100? My totiž teďko máme trošku vysoko do žlabu, víš, a bereme až za... Nebo 99,50. Teď ti říkám, nemám, mluvím česky. Ty nechceš, víš. Pak jsem tě neprvně, Jardo, když jsem ti říkal, že bohá pomsta, nemyslíš, Jardo? Ne, on tady dělá vlastně zadání. Za co by ho, prosím tě, platili za to, že se tu vykrápeno? To přeci nikoho neplatí. To je fakt, vidím, že jsme to s tím hrdinstvím přehnali. Jak už jsem si ti vedle něj připadal menice. Prosím tě, proč? To není lepší ta naše svoboda. Přece bys ji vážně nevyměnil za kus vepřovýho, nebo... Nač to vlastně, Jardo, děláš? Nešel by si s náma do biografu. Ahoj. Tak my půjdem sami. A my jsme tě nevěděli. Kamarádi. Ahoj. Kdo ti to tak nešikovně zavázal? Chtěl bych vidět, jak by si to jednou rukou zavázala ty. Tam nikdo nebyl. Opatrně, člověče, jdi to pohledu. Musela jsem ti to strhnout. Ještě štěstí, že to nemáš na dlaní, viď? Tady je horko. Horko. Co bys teprve říkala těm tropům tam dole? To si zvykneš. Se mi strašně líbí, jak mě povzbuzuješ. Že je tam horko. To si zvykne. No, to si zvykne, že jo. Že od 9 večer do 6 do rana dřepím v kotelně, pak se seberu dorovnou do školy, pak jdu na chvíli spát, probudím se a zase jdu do kotelny. To si zvykne, že jo. Zase ti to řečí, když si chodíš do bijáku, po práci máš padla, zatímco já se tam potím, ty si klidně vyspáváš, že jo. Co ti je? Ukaž, prosím tě. Není to snad pravda? Vy přece víš, že bez tebe nikam nejdu. Tak prosím. Půjč. Já mám taky noční služby, Jardo. Já vím. U miminek. Podívej, jestli ti vadí, že někdy v noci spím, když ty jsi v kotelně. Tak tam budu chodit s tebou, jo? Prosím tě, nemluv hlouposti. Tak o co ti jde? O co mi jde? Prostě mě otravuje perspektiva, že celý rok budu dřít jako vůl, který nic jiného nezná, než dřinu, žrádlo a spání. A co chceš dělat, prosím, když nemáme ani korun? No právě proto. Já svůj plat musím dávat domů, teď víš, jak to u nás vypadá. A nic takového jsem neřekl, člověč. A přece bys toho nenechal. A nic takového jsem neřekl. Zatím. Se chceš vrátit domů? To jsem taky neřekl. Taky zatím? Podívej, Lído. Z domova jsem odešel kvůli tobě, že jo? No nakonec taky kvůli tobě. Přece si nenechám poručit, jestli mám s tebou chodit nebo ne. Konec konců máma urážela tebe a ne mě. I když se mě to ovšem taky týká. No ovšem, no. Nejdřív brečíš, provokuješ, pak bulíš. Vůbec ti nedojde, že jsem utáhne jak někdy. Jde pak. Nervózní.
to máš právo jenom ty, že jo? Tak už jsem nezval. No vidíš, Léni si. Já jsem úplně zapomněla, že si dneska vůbec nespal. Já jsem dneska nějaký na měko. Asi jsem z té dnešní noci pořádně vynervovaný. Ve škole jsem taky ruprol. Z vibrace, jo. Taky mi to blbec mohl dát aspoň. Tak už na to nemyslí. Prospíš se a bude nám dobře. Já ti zatím opíšu přednášky naše faktovce. Ale měla by si se radši taky odpočinout. Jen spí. Je, babi, to jste vy. No, nechtěli mě sem pustit. Pojďte dál, babi. Ale potichu. Já tady ponoční. Ponoční? Po jaký noční? Dělá to piče. Jaroše, ponechal studie. Posaďte si. A kdy se učí? V noci. Přikládá jednou za 2 až 3 hodiny. A mezi tím může spát nebo se učit. A líbí se mu to. No. A co můžeme dělat, když jsme chudí? No já. Liduška, ty jsi posledně mluvila o tom, že si chcete zažádat v garzoněru. Já bych taky chtěla. No mám na ní ušetří, no. Podívej se. Podívej. 13 000. Podívej se. Páni, babi. Víš, já jsem o tom uvažovala. My dvě bychom se přece snesli, ne? A tak jsem si myslela, že byste si hned zažádali o větší byt. No, chcete mít přece děti, ne? Ne, babi. Ale dá půjčit. Jarda by se zvedl. To víte, že budete u nás, to bude báječný. No a co, Jarošek, nebude mu to vadit? O vás mluví vždycky hezky. Tak já už to. A hned zítra si podej tu žádost. Babi, knížku. Ale kde pak, jed si to, nech? Co když budou chtít zálohu? Zálohu. No, Liduško, a kudy? Babi, pořád rovně až k vrátnímu. Liduško, nashledanou. Dobrou noc a děkuju. Pánečku, ty ses ale vytáhla. Ty jsi nespal? Člověče, Lído, jakým právě mluvíš za mě? Ne, papi. Jo, papi. Jarda by se zlobil. Jarda semhle, Jarda tamhle. My přece ten byt nedostaneme zadarmo. Co nás ještě ona otravuje? No, Jardo... Jenže ty si říkáš, čím víc dluhu, tím líp, že jo. Aspoň bude muset dřít a nebude mít na nic čas. To je to tvoje celá láska. Ty jsi byl vždycky zvyklý dostat všechno pod nos, viď? A teď si najednou na suchu a ztratil si glanc. Hrdot!
Tak proč se mnou chodíš, když jsem taková padavka? Proč se nesebereš a nejdeš domů? Se pořád musíme hádat. Tak, vy jste s ním nemluvila. Jsem ti říkala, že se ani neprobudil. A o čem jste mluvila s ním? Ale tak, no. Hlouposti. Na to hrála, aby Jarda odešel z domova. Aby si s ním potom mohla dělat, co by chtěla. Ale křivdíš, Janičko. Co vám dala? Že se jí tak zastáváte. Ale jdi, prosím tě. Řeknu ti, že by si pro Jarouška nemohla přát lepší nevěstu. A kdo vám řekl, že si pro něj vůbec přeju nějakou nevěstu? No, přece se ožení, až doštuduje, ne? A proč by se ženil? Pro tu postel? To dostane i bez manželství. No. Některé věci snad člověk jinde ani nedostane, než v manželství. Aničko. Neměla bys být k Jarouškovi tak sobecká. Já? Já, že jsem sobecká? Já? A to říkáte vy mně? Všeho jsem se pro Jardu vzdala. Která ženská by takhle dřepěla pořád sama doma jako já. Celou tu dobu se byla manželovi věrná, aby mě Jarda nevyčet, že měl mámu flundru, a vy řeknete, že jsem sobecká. Já bych za něj vycedila krev. A teď ho mám nechat první holce, která se namane? Ne, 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 ne. To až po mě nikdo nežádá. Mám jen jeho. Sobecká. Dobrou noc. Dobrou noc. Kdeže to dělá? Někde v prádelně. Proč? Čeká na nás jistě. Prosím, dáme posadit. Aha, tamhle si vem. Tak, dětičky moje. Cestou, cestičku. Páno, já jsem úplně grogy teď. Tak co si budeme přát? Ježiš, nerad vám působím bolest. My vás zase hned opustíme, jedině snad kdybyste. 4 deci. 4 deci. U sodovky, prosím. Viděli jste ten tragický obličej? To všechno kvůli mizerní akumulace. Kam jste se vyhrnuli? Zvládli jsme zápočty takhle na oslavy. Vůbec, brali jsme štítko a nudíme se. Teda jak vidíš, tak máme na to, aby jsme se nudili, že jo? Tady. Dobrý, dobrý. Děkujem pěkně. Děkujem pěkně, prosím. No, do počka, to pak vyrovnám. Tak.
chceš vidět kouzlo. No, prosím. Abraka, abraka. Wow, no, jak jste na to vzali? Ale prosím, to... pojď sem, Jardo. No. Takhle, ty se nenudíš. To teda ne. Pánové, prosím. Člověk je tvor nevděčný tedy. To je typický příklad. Vlastní příjem, vlastní dívka, v budoucnosti vila, auto, cesty k moři, že? A on se tváří jak? Bez malé kysele. A to jenom proto, že teď musí trochu máknout. Buj. Ne, nebudu dívat. Ale nebo se bojíš, abys nevypadal jako měšťák? Ne. Měšťák? To neznám. Jak to bylo vždycky v kavárně? Hele, když se mi nechce ráno vstávat, rozumíš, tak si říkám, proč vstávat? Abych šel do školy a proč? Abych se stal inženýrem. A proč? Abych měl titul a peníze. A proč? Abych si mohl o sobě něco myslet, abych se dobře napapal a abych dobře bydlel. A proč? Stejně umřu. A proč? A proč? A proč? No, protože lahové pivo doma je největší podlík. A či je lahový pivo doma? Hurá! Čemu se vlastně smějem? No, jistě, je tady kromě Jardy ještě něco k smíchu. Není. Tak ahoj, Jardo. Ahoj. Jdeme. Pápa. Ahoj. Budeš s náma? Ano. Když ho budeš ještě chvilku svádět, tak možná zapomene, že má být 8 hodin v kotelně, viď? Rád zapomene. Vyhni se spomenec. Počkej na mě. Jardo. Do smrti dobrý. Ahoj. Nechte to. Vážně nebudu. Ano, nemůžu, by ti to říct. Ne. Jdeš pozdě. Jestli lituješ, že jsi s nima nešel, můžeš to napravit. Nejsou daleko. Určitě dohoníš. Myslíš, že jsem pro každýho? Tak podívej, Jardo. Celkem ochotně mi to přepsali z garzonky na 3 pokojový. Asi je garzonek míníš. Museli bychom za tu dobu složit asi 30 tisíc. Když počítáme, že ty za tu dobu ušetříš 9, já taky. Babička, že nám půjčí těch 13, tak to je... No to prostě bude stačit. Jeden pokoj by byl obývák, jeden babičin a ložnice bychom využili zároveň jako dětskýho pokoje. No. Co říkáš? Co ti je? Ano, nic, říkám pouze hm. Poslyš, Jardo. Prosím tě. Jestli chceš víc zase nějaký výchovný řečičky, tak si to laskavě odpust. Buď tak hodná. Nechci víc výchovný řečičky. Ale chci mít jasno. Myslíš, že nevidím, že jsi v poslední době divnej? No, tváříš se, jako bys v kotelně dělal pro moje a babičiny vrtochy, ale tak to není, Jardo. A jak to teda je? Jardo, prosím. Kávu, prosím. Kávu. Kávu. Moc dobře víš, že mi nezáleží na nějakým bytě. Záleží mi na tobě, abych si tě mohla vážit. Hele, Lído. Tenhle kritický tón si jednou provždycky nech. Ne, že bych chtěl být v těch očích nějaký pámbíček, ale taky kousek spravedlivosti, rozumíš. A jestli pro tebe nic neznamená, že jsem odešel z domova, že dělám v kotelně, tak toho můžeme klidně nechat. Jasno. Neblázní, Jardo. To já ocením. No, já vím. A jestli kvůli tomu máme mít pořád takovýhle nerváky, tak víš co? Já babičce ty peníze vrátím a vykašlem se na šetření. Já na tom bytě nebazíruju, mě je jedno, kde s tebou budu. Neblázní. Jardo, já budu třeba v podnájmu, fakt. A někde bydlet musím, ne? Z kolej mě stejně brzy vyhodí. No, prosím. Hergot, 8:30. Musím do kotelny. Neboj se. Budu dřít jako vůl. Když ti takhle připadám zácnější. Proč ne?
Ahoj. A nebuď smutná. Jak se vám u nás líbí? Jo, líbí, děkuju, už jsem si zvyknul. No a rezanbáváte školu? No to víte, živit vás bude strojařina, ne ta naše kotelna, to byste měl moc dobře uvážit. Co vlastně jde? Nejste se mnou spokojený? Copak já, ale ono prostě některým lidem jde do hlavy, že nemáte topičský zkoušky, víte? To nikdo neví, pane Šulc. A jo, ví, kamaráde. Není ten dobrotivec takovej prťavej s veverčíma zubama? Tak to nesmíte brát vážně, pane Šulcíte. To byl šíleně pitomej vtip. No tak, je mě líto, kamaráde. Vy mě vyhazujete? Ne, to vůbec ne. A to mám jít hned, jo? Ale hned, jaký pak hned, no tak. Za chviličku, že jo? Já si skočím domů na večeři a pak vás přijdu vystřídat. Jo, a pro peníze, pro výplatu si přijďte zítra ráno, jo? No, koukejte, na mě se nezlobte, já za to nemůžu, já se musím krejt, že jo? No jistě, jistě. Vy mě přišla kontrola, ne? No, ano. Každý se musíme pohlížet především na sebe, že jo? Ahoj. Nazdar. Uklízíš? Jak vidíš? Vidím, že se tady zabydlel. Celkem jo. A nespíš ve škole, když seš celou noc vzhůru? Proč najednou ta starost? Sedni si. Měl by se zvrátit domů. Já ti nebudu bránit, abys s Lídou chodil. Pochop mě. Přišlo to tak znenadání. Pořád jsem si myslela, že jsi malej kluk a ty najednou oženění. K čemu ty oběti, když doma je všecko? Vyštuduj. Pak si ušetříte na byt. Nač se hrnout už od teďka do takových starostí? No to přece musí Lída pochopit. Jestli jde o tebe a ne o to, aby se vdala. Lídu nech na pokoj, mami. Že ti nic nedělám. Konec konců, žít s ní budeš ty a ne já. Dokud jsem nevěděla, že spolu chodíte, brala se mi jako docela obyčejnou holku. Nic špatného jsem na ní neviděla. To by mě zajímalo, co pořád proti ní ještě máš. Já nevím. Rozhodně mi nevadí, že není hezká. Jenom to, že tě tak uhání. Hele, mami, nejsem ale Jarouš, abych se nechal uhánět. Rozhoduj se svobodně. Řekni mě, kdyby nebydlela na Pavlači, kdyby si potkal na ulici, nebo kdyby si vídal na technice, vybral by si zrovna jí? No, to je to. Vybral. To si celá ty. Jako když koňský handlíř vybírá klisnu, že jo? Ale aby měl někdo rád a nic za to nechtěl, to jsi ještě neviděla, viď? Ne. No vidíš. Nejvíc dávají a nejmín chtějí mámy. Ale ani ty nedávají zadarmo. A to mi bylo vždycky doma tak proti mě, že bych stejně odešel, kdyby nebylo Lídy, víš? To jsem pořád cítil, když jsi mi dávala na cigarety, když jsi mi kupovala skutra. Pořád jsem cítil, že to není zadarmo. Že za to musím být hodnej, vděčnej, poslušnej, skákat radostí. Furt jsem to cítil a přitom tam se mi chtělo být. Protože jsem si připadal jako podvodník. A proto mám rád Lídu, protože u ní se tak nepřipadám. To jsi špatně vyložil. Chtěla jsem sice, abys ocenil, co ti dávám,
ale především jsem chtěla, abys mě měl rád. Kdybych byla věděla, že mě budeš mít radši, když ti nic nedám a budu tě bít, tak bych to byla dělala. Ale jinak tě chápu. Já jsem taky radši, když je někdo vděčný mně, než když musím být někomu vděčná já. Proto jsme se neshodli, protože jsme v tomhle stejní. Myslíš? Tak to vidím. Samozřejmě, že jo. Že nemusím mít pravdu. To od tebe slyším poprvé. Co? Že nemusíš mít pravdu. Protože ty jsi byla vždycky jistá tak sama sebou a měla si od světa mění, až to dráždilo. Ale mami... Ty nevíš, co to je. Bejt sám. To by člověk udělal nevím co. Kdybys věděl. Ale mami... Já to moc dobře vím. Tak jsem vlastně taky sám. Nedoprovodil bys mě aspoň parádku? Vlastně můžu. Mám dneska náhodou náhradní volno. Vedoucí mě přijde vystřídat za 4 hodiny. Ale máme, prosím tě, běž napřed, jo. Oni neradi vidí, když sem chodí někdo cizí. Já to počkám na stanici, jo? Dobře, pa. Pane Šulc, prosím vás, no. Já bych si tady nechal aktovku, jo. Ale jo, zítra nebude vám to vadit, jo? Klidně, klidně. Stejně sem zítra musíte pro vejplatu, jo? Jo, dobře, děkuju. Tak se mějte pěkně, jo. Naschledanou. Buďte zdrav, naschledanou. Pane Šulc, prosím vás, kdyby se po mně... Vemte si. Ameriky. Ty už jsem dlouho nekouřil. No, hlad si na to. Děkuju. Jo, kdyby se po mně ptala nějaká paní, buďte tak hodnej, řekněte jí, že jsem odešel na vlastní žádost. Ale jo, klidně. Děkuju vám. Naschledanou. Naschle. Není to hloupost, aby jsi stečel do koleje, když můžeš spát ve svým. No jak to? Jde přece v mém pokoji s tí babičkou. Ne, babička spí se mnou. Pořád do mě hučela, že by se zlobil. A tak jsem si řekla, že to aspoň budeš mít připravený, kdyby ses chtěl vrátit. No dobrý, no. Ale nerad bych, aby jsi to špatně vysvětlila, mami, jo. Děkuju, to je dobrý. Ahoj, babi. Jarošku. Koukáš, věď? Co je? Já taky. Vyrazili mě s hotelem. Co si?
nějaký parchant mě udal, že nemám topický zkoušky, tak by prosím tě před mámou a mámou, buď takový. No a co by mi mohlo chybět, že jo? Tisíc kaček na ruku, práce žádná. Nemáš hlad? Já už jsem něco jedno, ale kdyby bylo něco extra dobrýho, já bych si rád říct. Mami. Máš mokrý ruce, upřesně. Vedoucí mě vyrazil z kotelny. Jak to? No, prý ho chtěl někdo udat, že mě zaměstnává bez topičky zkoušek. Počítám, že je to jeden z Kajových pitomých typů. Ale tentokrát mu to přijde zatraceně drahé. Z koleje tě už taky vyhodili? Ne, proč? No. Neřekla bys mi, z čeho bych to platil? Jak to platil? Přece se nenechám od tebe vydržovat, ne? Ostatně, ještě se mám mě neslíbil. Ty tady zůstanu, rozumíš? No co ti je, Lído? No neblázni. Máma přišla zrovna ve chvíli, kdy jsem se to od vedoucího dozvěděl. No fakt. Je úplně jiná. Nic proti tobě nemám. A jestli nevěříš, můžeš klidně dát. No jasně, a dveř mám. No co jsem měl podle tebe dělat? Samozřejmě, to, co je nejpohodlnější. Prosím tě, Lído. Nedráždí mě pořád s tou tvou pohodlností. Jestli se nemejlí, měl jsem vydělávat, že jo? Na byt. Teda na pohodlí. Začínám si myslet, že podle tebe je špatný. Každý jiný pohodlí, jen to tvoje ne, rozumíš? Mami, prosím tě. Někde bydlet musím, ne? Nač se takhle omezovat, to je volovina přece. No tak o co vlastně jde? O co vlastně jde, o co vlastně jde, o to. Ty mě máš ráda, pak mě ber takový, jaký jsem, rozumíš? Já už toho poučování mám pokrk. A jestli ne, no tak mě nakopni, je to vyřešený. Já už to nějak snesu, ne? No? Ale. Já si myslím, že je to volavina. Když se máme rádi, ne? Dej mi pus. Lído! No, pořád běháte. Tak tohle si Aničko dělat neměla. Nemohla byste mluvit jasnějc? Byla jsem v prádelně. Mluvila jsem s panem Šulcem. No a? A teď je to zbytečný, Aničko. Pan Šulc mi všecko řekl. No tohle bych od tebe nebyla čekala. To jsi mě moc překvapila, Aničko. Vezmi Jardu zpátky. Co se do toho pořád pletete? Myslíte, že nevím, proč se pořád zastáváte ty Bohánkovi z holky? Tady děláte buchvy jak spravedlivou a zatím vám jde o to, abyste se u nich přiživila. Ale to jste se přepočítala. Jarda si ji nikdy nevezme, rozumíte? Nikdy! Kam jdete? Za Jardou. Ať vás to ani nenapadne, babičko.
Ať vás to ani nenapadne! Ne, já vás nepustím. Ne, paníčko. Já vás nepustím, Ačko. Ne, já tam jdu. Prosím vás, neplejte se do toho. Prosím tě, prosím vás, ne, já vás snažně prosím. Neděl. Dobrý den. Tak tady mám jeden příjemný pozdrav od manžela. Ražte dál. Jo, děkuju. Dobrý. Ačko, prosím, ne, Aničko, dej mě ten kabát. Počkejte. Prosím tě, dej mě ten kabát. Vy se přece můžeme domluvit, prosím vás, chápejte to. Vy se přece můžeme domluvit. Jeden podpis, prosím, pěkně. Jeden podpis, abyste to na mě nechtěla ještě jednou. Tady, tak. Tady. Tak, a tady je jedna poukázka na tu Zexové bony, prosím, tady. Přepočítejte si to. V pořádku? Tak děkuju pěkně. Naschledanou. Nebalit. Toť otázka. Zbalíš s Bohem hrdino, nezbalíš s Bohem rodný domove. Jedna báje praví, že osel, který stál mezi dvěma otýpkami sena, heleď, nakonec zcepenil. Už jsem ti chtěl dávno říct, že ti jednou dám tam. Vím, příteli, vím. Ani nevíš, jak jsem rád, že jsem menší, menšího snad být nebudeš. Umím si živě představit, jak běsní, že tě nějaký padouch připravil o milovanou práci. Jak to víš? Lída se mě ptala, jestli tím padouchem náhodou nejsem já. Proč pak ty se kamarádovi nezmíníš, že tě ta kotelna už nezajímá? Mohli jsme to s Lídou už dávno vyběhat. Ty jsi ale kus zmíně, viď? Ty lichotníku. Dobrý den. Kdo jsi mě prosil, abych ti to vzal? Tady máš od něj vyúčtování? Toho dej prosím tě babičce. Co to je? To je těch jejich 13 000. Vracíš se přece domů. No počkej. Ale vedoucí mě řekl, že jsi odešel na vlastní žádost. Už nápáteř. No. Tyto, počkej, prosím tě, já to musím vysvětlit, že to není pravda. Na věc jsem ho kvůli mámě, aby si nemyslela, že mi nic jiného nezbývá, než se vrátit domů. Prosím tě, pochop to, Lido. Jarošku, všechno je v pořádku. Nic nemusíš schánět, zítra můžeš nastoupit. No fajn, prima, že jo? Panečku. Jardo! Hergot, snad to mám právo dělat, na co mám chuť, ne? Každý to děláte. Moje chuť v klidu študovat a mámina chuť mít. Mě doma mají stejnou cenu, jako tvoje chuť na vdávání a babičina na vychovávání vnoučat. Nechci. Proč bych nekřičel? Byl jsem stichou dost dlouho. Podle kolejního řádu má právo zvát do 21 hodin. Vždyť je to pitomost. Proč si mám někde dřít a vydělávat na byt, když doma mám všecko? Můžeš zas chodit k nám místo do kotelny. Proč pak už mám mě vadit nebudu? Co proti ní pořád máš? Jenom to, že nám nějak moc otvírá dveře, víš? A já jsem trouba, že nechci podle tebe skákat v oknem, že jo? Babi, tady máš peníze, děkuji, už je nepotřebuji. No to jsi mě zklamal, chlapče. Jaký zklamal? Jaký zklamal? Že chci doštudovat? To bych nebyla věřila, že stačí mámě dojít do kotelny za vedoucím a druhý den tě má. To není pravda, babi! No a proč myslíš, že přišla akorát, když si dostal vyhazov? Jardo, to jsem nevěděl. Co po mně pořád chcete? Nechte mě na pokoji. Jardo, no Jarouško!
Jarku! Jardo! Kam letí? A proč brečel? Brečel? Fakt? No vážně.